Vážení posluchači, dobrý den. Dneska natáčíme podcast číslo dvě s paní Bohdanou Pol Polgárovou. Ahoj Bohdanko. Ahoj Tomíku. Bohdanka je specialista na pronájmy nemovitostí u nás v kanceláři. Zabývá se pronájmy kolik let? Už to bude sedmý rok. Takže má opravdu bohaté zkušenosti a má nám co, pro, co předat. Dneska se budeme bavit na téma teda jak na pronájem nemovitosti, jak vybrat z, z právního nájemníka, který nám neuteče, který nám bude platit nájem, jak dostat z toho nájemu neplatiče o nějaké situaci na trhu, jaký tam máš ještě témata? No já myslím, že se to zhrnul úplně všecko. Co se děje na současném trhu, jak vybrat ty správné lidi, jak se vlastně kontaktovat s těmi majiteli a zhodnout se na těch správných lidech a po případě, pokud by nastal problém, tak jak ho vyřešit. No, který samozřejmě můžou být. <laughs> Bohužel. Takže jdeme na to. Takže Bohdanko, můžeš nám teda říct něco obecného o pronájmu nemovitostí, nějaké statistiky, jak bys to chtěla rozproudit? No, tak uh, u nás nájmem se v podstatě setká téměř každý. Mm. Ať už je to proto, že jdeme studovat po škole, mm. nebo uh, děti vyletí z hnízda a chtějí mm. si vyzkoušet, jaké to je. V horším případě, pokud se rodiny rozvedou, takže hledají nové bydlení. Mm. A v neposledním případě se setkávám i s tím, že starší lidé teďka prodávají své nemovitosti, aby do pomohli, do aby no. by pomohli ano, rodině a mm. jdou do nájmu mm. v dlouhodobě. Mm. Uh, co se týká statistik, tak uh, vůbec nejhůř se hledají nájmy rodiny. Nám s dětmi. Hmm, Tam to je. je to, no, což, což si myslím, že je teda i dost smutný, dost smutný v naší, hmm. v našem státě, ale bohužel je to tak, většina majitelů prostě nechce ty rodiny. A z jakého důvodu? mají strach, že kdyby přestali platit, tak hůř se vystěhovává rodina s dětmi, že by to prostě psychicky neunesli. Mm -hmm. takže toto je ten aspekt. Takže zajímají spíš finance, než třeba to, že by to, já nevím, dítě mohlo zničit něco tam v tom dětě? To většinou ne a ještě jo, jim jde teda okay. o to, aby třeba nerušili sousedy, ty děti. Jo, že Když třeba si tam hrají, hází kostka, malí děti. Hmm. Co se týká toho poničení, to ani ne, protože ve smlouvě většinou píšeme, že se musí znovu vymalovat a poničené věci napravit. Takže toto není až takový problém. To jsem bez nevěděla, že to tak je takový problém. Teda je to velký problém. Pro rodiny je to To je teda hmm. dost blbý, teda. Což hmm. si myslím, ale že je chyba, protože v dnešní době většina rodin pobírá i třeba příspěvek na bydlení hmm. a hmm. tam je záruka, že ty lidi budou platit, protože jinak by na ten příspěvek nedosáhl. Že mají to cash flow jasný vlastně. Od, jasný. To to, no. Akorát je problém, že ti majitele musí vypisovat ty papíry a to jo, se jim možná se nechce. taky nechce. Jo. Mm, a co okay. je další zásadní problém, eh, rodina nebo vůbec člověk se zvířátkem. Mm, mm, tak mm, jako mm, pejsek mm. to, a pokud se setkají obě dvě ty věci, že máte děti a zvířátko, tak, to tak už jste téměř jako, to musíte natrafit opravdu na úžasného majitele. Ale Ma jsou taci, taci. Máš tady napsaný, že až 70% rodin s dětmi má problém najít nájem. Ano, 70% rodin a 76% se zvířátkem. To což je strašný. Což, což je opravdu hrozné. Ja, jako s tím pejskem, OK, tam by se to dalo ještě nějakým způsobem pochopit, ale teda ta rodina s dětmi, to mi teda divný. No? no a paradoxem občas je, když, když majitelé po mně chtějí, abych jim našla mladou rodinu do 30 let, ale bez bezdětnou vůbec uh, jim asi nedojde to, že v podstatě ti mladí do těch 30 let to dítě v nejbližší době mít budou, neupládují. No to je jasné, jo. Takže jo. prostě jo. v podstatě si to protiřečí. Jo. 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 Ale je to tak. No, jinak, co se týká statistik, tak podle statistik hledá uh, bydlení nájemní víc žen, mm -hmm. což já teda nemám takovou zkušenost, ale možná to berou jako prvotní kontakt, co se týká tady těch statistik. Mm -hmm. uh, středoškoláci a vysokoškoláci jsou téměř na stejno, nějakých 45 až 50 mm -hmm. uh, Většinou jsou to zaměstnanci. A co se hledá nejvíc, jsou byty 2 plus 1 nebo 2 plus KK, což oblíbá už z toho, jo, jo. že teda většinou jsou to rozvedený maminky s dítětem, anebo je to mladý pár, který vlastně chce spolu začít zkusit bydlet. Proto se nejvíc vlastně prodávají ty investiční nemovitosti, mm -hmm. a i developeři uh, hodně staví 2 dvě KK, dvě, nebo dneska 2 plus 1 se v podstatě nestaví, že jo? Dvě, dvě KK a uh, lidi to kupují hodně na investici. Jo, no. to je tak asi nejběžnější. Mm -hmm. no. mm -hmm. Mm -hmm. A pak už teda nezáleží na tom, Jestli hledají lidi e, zařízený nebo nezařízený byt tam už záleží spíš na tom, právě, jestli to hledají na chvíli třeba během toho studia, tak tam jsou radši, pokud je to zařízený a nemusí do toho investovat. Hmm. Pokud hledají na dlouhodobější e, bydlení, že prostě ví, že nechtějí kupovat nemovitost, tak je pro ně výhodnější, pokud je to nezařízené, protože se to zařídí jako vlastní domov sami. A obecně si myslíš, že je výhodnější ten byt zaři zařídit a prodávat prodáv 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 ho jako zařízený. A nebo spíš ho pronajímat jako nezařízený. Kdyby přišel ten majitel té nemovitosti a řekl mě, hele, e, paní Polgárová, co mám udělat? Tak co bych mu doporučila? E, já v podstatě mám největší zkušenost tím, že ti lidi hledají hlavně, aby tam byla třeba myčka, pračka a okay. nejlépe i postel. Jo, jo, ale zbytek většinou si zařídí sami, nebo mají něco nějaká třeba... Skříň by tam mohla být, jo. Mají něco buď zbývalého pronájmu od rodičů ti studenti, mm -hmm. jo, pracovní stoly, protože nikdy prostě nevíš, koho tam zrovna budeš mít, takže pracovní stoly pro studenty úžasný, pro normálního člověka téměř nepoužitelný. Takže... Čili, čili uh, aby tam bylo jako nějaký základ... Ale nebylo to úplně prázdný. Ale zase nebylo to úplně brný. Ano, aby si měli na čem uvařit, okay. vyprat, to je asi tak základ. Mm, vyspat případně, dát někam Přesně základní tak. věci. Dobře, pak tady máš jako další bod, vývoj trhu s nájmy u nás. Tak jestli k tomu můžeš přidat svůj komentář. Tak určitě, všichni jste zaregistrovali, jak to teďka bylo poslední dva roky. Hmm. To díky koronaviru vlastně strašně poklesl zájem o pronájmy, protože Lidi pracovali z domova, studenti zůstali domy, doma ze školy, mm, mm, zahraniční mm. pracovníci se semka nedostali, takže vlastně najednou byl přebytek tady těch bytů mm, a mm, nebylo vlastně koho do něho umístit. Mm, takže dneska, když mm, pronajímám byt, tak většinou je víc zájemců. V té době bylo spousta bytů, ale nebyli prostě zájemci. Mm, takže ceny mm. bohužel museli jít dolů. I ti, kteří pronajímali na takový ty krátké. Takže tý... šli, šli ceny nájmu dolů. Šli ceny nájmu okay. hodně dolů, protože lidi nechtěli ty byty mít prázdné. A uhum. netušili, jak dlouho tady ta situace bude trvat. Jo, takže je použili i k těm dlouhodobějším nájmům, ale bohužel ta cena musela být trošku někde jinde. Jo, uhum. Takže uhum. bohužel. Uhum. Tak a co se dá čekat, teda během tohoto roku 2020. V roce 2020 už 202. 2022 už to bude trošku opačný trend, uhum. už se to zase bude navyšovat ty nájmy, Oni už co vlastně. Myslíš? Myslím si, a ten trend zatím je takový, že se mm. zvyšuje, protože už zase všechno začalo fungovat, ať už jsou to ti studenti. Ekonomika eh, se vrací do normálu. Přesně tak. Mm. A co se týká hlavně zvyšování, vlastně díky inflaci se zvyšují eh, úrokové sazby hypoték, mm. takže spousta lidí nedosáhne na to, aby si koupila vlastní bydlení, mm. takže mm. bude muset jít do nájmu, mm. čehož mm. využívají vlastně majitele nemovitosti a tím pádem můžou jít z nájmu nahoru. Mm -hmm, Což je mm -hmm, hrozně, mm -hmm, hrozně mm -hmm. nepříjemné. V současné době se v podstatě za byt platí, nebo za metr čtvereční bytě platí 250 až 300 korun. Mm -hmm. Záleží samozřejmě na lokalitě. Jestli to, je a tady to... se bavíme o Brně teda, jo? Tady se bavíme o Brně, je těch 250 až 300. V Praze je to většinou těch 300, metr, 300 korun za metr čtvereční. Mm -hmm. Ale i v Brně záleží na lokalitě samozřejmě. Mm -hmm. Jiná bude mm -hmm. v Židenicích, jiná bude Středměsta nebo mm -hmm. Řečkovice Královo pole. Uhum. Čeká se vlastně díky tomu, co se teďka děje, nárůst v Brně a menších městech kolem 10%, v Praze až o 20%, protože tam je spousta že, jo, turistů. Jako postupně v tomto roce, prostě, že, by to, že, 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 by, že by ty výše mohli mohly takhle narůst? Jo, a vlastně to zvyšování uh, má, uh, je jeden z důvodů i to, že se zvyšují ty hypotéky a lidi, kteří si koupili byty na investici. Tak potřebují, aby jim to zaplatilo hypotéku, která se jim navýší. Zvýšily se energie. A tím pádem, jako oni už by jim to pokrylo jenom tohle, ale už by jim z toho nic nezbylo a většina to měla na to, aby si ještě přilepšili. A, a nebo jim to nepokrylo ani vlastně a ten náklad na to, aby ten byt drželi, takže potřebují logicky zvýšit. Prostě Přesně nájem. tak. Přesně uh -huh. tak. Uh -huh. Jo? Jo. Jo. Jenom si teda nejsem moc jistá, jestli už na to budou lidi mít, protože když dneska si vezmeš za 2 plus KK, nebo 2 plus 1, zaplatíš 15 tisíc v průměru plus nějaký 4 tisíce za energie. No, tak, tak to máš skoro 20 bydlení. v takovým tak. krcálku, to je Jestli strašný, se to no. má zvýšit, tak fakt jako nevím, kam to půjde. Mm. Ale včera jsem z hodou okolností četla článek, že stát se chystá stavět nájemní byty. No, tak to, to by bylo <laughs> no, hodně, hodně rezervovaný. Teda. Ano, Ministerstvo pro místní rozvoj se k tomu chystá, ale chce to chci zkusit jenom jako zatím jako zkušební projekt, jestli by to vůbec mm -hmm. šlo a mm -hmm. jestli to bude mít nějaký význam. Takže uvidíme. Proč ne, no? Tak vlastně, proč ne? Bylo by to super, ale jsem teda... Jako já to taky vidím dobře, ale... Vědavej, jak, to, jak, jak to teda v reálu jako bude, protože moc nevěřím tady těm hrdým prohlášením <laughs> No, Blády, tak no. jako srazilo by to trošku ty ceny, děti mají, ale už by nemohli jít do takových výšin a hlavně bydlo by to bydlení pro všechny. Protože opravdu tam, kde maminka je na mateřské a vydělává jenom tatínek, tak ta mateřská, i kdyby měla jenom na dva roky, plus teda ten hmm, výdělek hmm, toho tatínka, tak kolik můžou mít? 35-40 tisíc hmm, měsíčně hmm, hmm, a když dají 20 tisíc za nájem. Co jim zbyde, že jo? Kde je dovolená, kde je auto. To vůbec kde na to je... můžou úplně no, zapomenout, no, ale no. kroužky dětí a všechny tady ty věci hmm, nereální. Jo, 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 jak říkáš, no. Tak, pak tady máš bod porovnání nájmu v České republice mezi tím, jak je to v okolních státech. Tak jestli to můžeš nějak rozvykládat. No, u nás jsou nájmy v očích lidí takové trošku nížší bydlení, jakože nemáme na to, že. Jo, jo, jo koupili vlastní, to, to, to jsem říkal minule. Stěl, což tam, je jo, jo, teda to. úplně hrozný, ale je to tak, bohužel je to smutný. Přesně tak, ale jak kdyby vás to v žebříčku těch lidí v očích prostě jako vyvýšilo, že vlastníte jakoukoliv nemovitost, jo. Takže bohužel je to takto. A nájemní bydlení si vlastně volí ti, kteří Buď nedosáhnou hmm. na hypotéku, protože bohužel ty podmínky dneska jsou velmi těžké. Jako, jako u nás se bavíme. U Zatím se okay. bavíme o České republice. Mm -hmm. Nebo se nechtějí vázat na jedno místo, to znamená, že rádi mění zaměstnání, a tím nemyslím jako vůbec obor, ale mm -hmm. že pracují pro, pro firmu a mění různá místa v té republice. Nebo si prostě zkrátka nejsou jistí, že v té lokalitě budou jako žít. Přesně do tak. Do budoucna, ne neví co bude, tak uh, tak jsem to měl vlastně dlouho já. Mm -hmm. Takže jsem bydlel po nájmech, protože jsem říkal: dobrý, no, no tak vezmu si teďka hypotéku, že jo, a jako třeba ta nebudu chtít zůstat za rok, za dva. No, člověk dneska neví a navíc mm. je ta možnost, že jo, no, no, změní no, zaměstnání, no, prostě no, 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 no. je to zajímavý. Takže i do zahraničí dneska vyjíždí, takže proč kupovat nemovitost, aby pak zůstala prázdná? Takže to je další. A... Tak, oni pak jako můžou pronajmout, jo, ale jako kupující si svým způsobem trochu starost, no no, ono s těma nájemníkama to taky není jednoduchý a musí se tak. o to nemovit to starat. Tak, jo, v každém tak, případě. Tak, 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 tak. No a samozřejmě jsou to ty mladé páry, které se seznámí a chtějí spolu začít žít, takže ty to taky chtějí vyzkoušet, takže to je tak. protože no, uh, takže vyzkoušel rok, dva spolu žít, jestli to dobrý. Jestli a... si tu hypotéku, jestli prostě spolu vůbec vydrží. A pak, když se rozumí, nehárají se, anebo třeba nějak málo se hárají. To určitě výští, tady tyto tak, zkušenosti já nemám. Tak, takže... tak si můžu vzít třeba tu hypotéku a koupit si to svoje vlastní bydlení. A u nás v současné době využívá to nájemní bydlení cirka 22% To jsou docela do, do, dost přesný čísla, uh, to 22% ne... jako od jako 18 let, nebo... A samozřejmě, jo, tak jo. nemůžeš si pro nájmu No ne, tak jestli, jestli to není třeba jako od 20 let, jo, nebo... Ne, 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 tak tam to bylo no. vůbec jako plná lety. Okay, okay. Ale myslím si, že v tomto je započítáno i v podstatě družstevní bydlení, protože tam seš tak by v nájmu, nejseš majitel. Což my vlastně z té statistiky nikdy nemůžeme přesně vlastně přesně určit, hmm. protože je to pravda. Ano, ale zase na druhou stranu to družstvní bydlení už není tolik, jako bylo předtím. Cirka no. to služilo, -6 je to no. bydlení. bydlení 6%. Mm -hmm. A teďka se vlastně chystají další ty projekty. že? že to, to je bude. pravda. Takže, je takže pravda. uvidíme, jak se to změní. Mm -hmm. Dobře, takže za předpokladu, kdyby v tom bylo zahrnuty družstvní bydlení, tak uh, máme nějakých 16% lidí, kteří nebydlí ve své nemovitosti, ale bydlí v nájemě. Mm -hmm. Ano, se to pohybuje 16-18%. A to jsme si čoči, myslel, že možná to bude i víc. Teda no. No, to jako hm tak asi jo, proč ne no? A tak vydal to statistický úřad, tak neměřít, jo, jo. že to tak. Já je. tomu věřím, no. Jasně. No a co se týká Evropy a nejbližších států kolem nás, tak co mě hrozně překvapilo, takže v podstatě taky ty nejvýspělejší státy, mm. ať je to Rakousko, Německo, Švýcarsko, tak ty mají obrovský podíl prostě lidí, kteří bydlí v nájmech. Je to tak. Tam opravdu je tak. neřeší, jestli mají nemovitost, ale využívají to tady to, ale je pravda, že ty nájmy tam vypadají teda Opravdu je to, je to úžasné. A dokonce to kolikrát tam berou i jako výhodu, protože se nemusí starat o tu nemovitost, mm -hmm. uh, nemají vlastně dluhy, že jo? Uh, protože se nemuseli berat uh, hypotéku a nikdo je tam ty společnosti nebere jako nižší vrstvu, že bydli prostě v nájmu, protože no a co, dělají to tak všichni. A ještě bych teda řekl jednu jako důležitou věc z praxe tady, že. Uh, u nás kolikrát, bohužel, ten majitel nemovitosti tak se tváří jak absolutně jako pán, jo? takže slychávám příběhy lidí, že a nám tam pořád chodí ten majitel. Jako, to, jo, to, neexistuje to samozřejmě. Jo, ale... No tak to prostě má klíče, že jo? A pořád kontroluje, jestli jako je tam všechno v pořádku a tak dále. A těm lidem to samozřejmě jako vadí, tak jako mě by to taky vadilo, že jo. V nájmu, aby domácí za mnou prostě pořád lezl do bytu, že jo, nějaký soukromí a tak dále, za, za to dostává jako peníze, tak to mám pronajatý a hotovo. Což u nás jako někdy prostě ten majitel té ta nemovitosti se chová absolutně neadekvátně, jak nějaký prostě Bůh. Hmm. A e, pochopitelně, že to vadí těm nájemníkům. E, a v tom zahraničí, tam teda, když si někdo e, pronajme nemovitost, tak z pravidla teda jako má klid a může tam prostě bydlet jako dlouhodobě. Hmm. U nás, jo, třeba o rok později, a tak já bych to chtěl prodat. A najednou se prostě musí To je pryč. ten problém, co si no. myslím, že ty lidi uh, tam mají jistotu, že je nestěhují jo, okamžitě. Jo, jo? U nás opravdu neví, Takže se nebojí ne chodit hodiní. ani do těch nájemů za zahraničí, tak. protože uh, a prostě to je. A do těch zařízení jo, jo, a do všeho, jo, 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 takže jo, je to jo, úplně jo, jiný jo, než jo, u nás. Jo, no? jo, jo, a máš pravdu, ti majitelé u nás jsou velice rozdílní. Mám zkušenost s úžasnými majiteli, u kterých bydlela okamžitě, a u některých, teda, myslím, že bych po týdnu už byla pryč. A já ti řeknu, jednu moji osobní zkušenost, já už jsem ti to možná říkal, tak to je několik roků zpátky, tak jsem si pronajal byt uh, v Brně na Pekarské, nebudu říkat kde, ale prostě je tam jeden dost hnusný barák, po který jsem majitel <laughs> nestará. Tak to bylo A... Uh, tak jako dobrý, že jo, tak jsem si prostě podepsal, že jo, nájemní smlouvu, nastěhoval jsem se tam, dal jsem trvalý příkaz, uh, zaplacený ten nájem měl vždycky 15. Vždycky prvnímu mu to jako odešlo. Uh, a jako z mé strany, podle mě, jako jako bez problémů, protože tak si myslím, že, že by se ten nájemník měl chovat. Když se tam něco pokazilo na tom bytě, tak jsem ani nekontaktoval toho majitele té nemovitosti, ale spravil jsem si to sám a ten byt jako nebyl v dobrým technickém stavu, takže do hodně věcí jsem tam, řekněme, investoval a dostal jsem hodně předaný v podstatě jako absolutní holobit, hmm. kde jsem spoustu věcí zkrátka spravit jako musel. A tak se tam bydlím takhle rok, a pak teda vycházím z toho bytu. Jo, a já jsem tu nájemní měl totiž jako na rok. A tak jsem, a předtím jsme si říkali, jo, dobrý, tak jako už budete platit, jo, tak vám to jako prodloužím, protože by vám to prodlužovat uh, uh, neměl. Nejednalo se jenom o to, že by pronajímal jako jeden byt, který by držel svý, já nevím, dceři a tak dále, uhum. ale prostě celý nájemní barák, kde bylo, já nevím, 12 bytů třeba. Uh, takže jsem si říkal jo dobrý tak můžu tam teda jako nějakou dobu prostě bydlet uh, samozřejmě respektuju to, že, že, ten nájem musí být zapasen vždycky včas a tak dále a tak dále a ani jsem že nechtěl nějak otravovat prostě majitela tam s nějakýma opravama. A potom roce teda, kdy teda jsem viděl, že mě bude končit ta nájemní smlouva, tak já píšu e-mail tomu majitelovi, dobrý den pane XY, uh, jak jsme se bavili, že jo, tak uh, končí mě tady jako smlouva, uh, mohli bychom se prosím sejít a uh, podepsat nějaký dodatek a prodloužit to a tak dále a tak dále žádná odpověď, jsem psal ještě jeden mail, zase žádná odpověď, pak jsem volal, telefon mě nebral, říkám, je nějaký divný, ale vůbec mě jako nepřipadlo ještě pořád, jako nevím, jak jsem si to neuvědomoval, byl jsem asi hloupý, a pak vyjdu ven z toho bytu jednou, do ráno prostě do práce a on je tam na chodbě, něco tam řeší, nějakou havárii nebo co, jinak ten barák katastrofálním stavu, jako katastrofální. na to prostě, ho to zajímalo jenom dostávat toho, jako brachy, nějaké, jako Takový majitel, A a říkám, o, dobrý den, pane XY, tak uh, jo, co ta smlouva a tohle, psal jsem mám. My už jsme spolu vyřešení. Říkám, <laughs> teda jak, jako, jo. A, ale měl jsem na to čas, říkám, uh, jo, dobrý, jako, jak, jako, nebo co? Přišlo vám to poštou? Říkám, nic, jako mě přišlo. A uh, pak teda uh, jsem zjistil, že on mě normálně poslal výpověď, kterou napřed poslal vlastně na adresu toho bytu, kde já jsem bydlel, ale já jsem neměl označenou schránku, protože prostě žádnou poštou se nepřijímám, mělo mi Mě to úplně jako jedno. Takže uh, a trvalou adresu uh, jsem měl, jsem měl jinde, takže potom jeho advokát vlastně znova poslal tu výpověď do, do teda na adresu, kde já jsem měl tuto tu, bydliště, tu, přesně tak. A tak si to čtu, jako vůbec jsem jako nechápal, jako, jako, jako proč, jo? protože všechno měl, žádný problémy jsem nikdy nebyl, nikdy jsem tam nedělal žádný já nevím, hluk, nic, ani žádný zvířata jsem tam neměl jo? a tak dále. Uh, jak jsi říkala, že by to třeba mohlo uh, vadit tomu Teď prostě majitelovi. Uh, to bych mu dál, to bych mu dál, jako, tak jako jedno. Jo? <laughs> a a uh, tak mu teda jako volám, jako co prostě a on takový jako nepříjemný. A tak jsem jako tady jako nevěděl co, protože opravdu jako ze dne na den, on tu výpověď poslal vlastně v té době, kdy u poslat ještě jako mohl, takže ten nájem se automaticky neprodloužil, jako z nečinnosti, takže z jako právního hlediska na to měl právo a pak mi říká, no vy jste mě neposlal přání uh, jako k narozeninám a ani jako k Vánocům. Všichni ostatní prostě nájemníci tady ví, kde mám narozeniny. A, a, jo, čili, čili, on jako očekával, že jako z té pozice toho prostě božího jako majitele, toho prostě God of everything. Takže, takže uh, jako by měla být moje povinnost mu lézt do zadku, a zajímat se o nějakého osobní život, který mě prostě vůbec jako nezajímá. Jako sorry prostě. No, a, to ty sociální takže, jsou takže to byla moje jako, fakt jako brutální zkušenost. A potom, když jsem tuto historku vyprávěl ještě různým kamarádům tady v Brně uh, a tak dále, uh, tak mi říkal, a nebyl to tam ten barák? Jo, a tak dále. A zjistil jsem, že, že vlastně on tohleto jako dělá uh, uh, jako standardně, jako lidem prostě, který mu nelezou do zadku. Takže je to tam plný nějakých submisí, v studente, studentek, který vždycky říkají, pane já... No, jo, tak potřeboval obdiv no. a neměl. Jo, jo, jo. jo. No, tak Ale tohle vždyš. prostě v zahraničí se nestane. Hmm. Takže potom samozřejmě, já po tady tyhle ty jako zkušenosti, tak už jsem si potom sakra dával pozor na to, ke komu půjdu do pronájmu, kdo bude teda ten majitel té nemovitosti. A pochopitelně udělal jsem všechno pro to, abych si, abych si mohl koupit svou nemovitost, protože jako nech, Nechci žít s tím, že ten majitel prostě kdykoliv se mu může takhle vydrbat. Úplně zbytečně, ale úplně zbytečně. Jo? Kdyby na to měl nějaký důvod, OK, ale tohle Takže je prostě... ty nekupuješ nemovitost kvůli prestiži, ale kvůli tomu, aby měl klid. Podle. Přesně tak. Ale jo, to, a to ale si myslím, to že je? to okay, si myslím, že, že hodně lidí vlastně ve skutečnosti jako řeší, protože prostě jako bydlení je základní potřeba, pochopitelně. Je? a, a ze dne na den, by si skončil, ono to není tak jednoduché. To teda fakt teda není, jo. Protože teda jako... no. Protože no, no, prostě není to, to teda řeknu, vůbec, jo? takže... Takže je to hrůza trošku. No nicméně teda, aby jsme se dostali zpátky, tak nejméně těch nájmů je teda Slovensko, Maďarsko hmm. a nejvíc Zajímavý. teda to Německo, Švýcarsko, Rakousko. Okay. To mám z vlastní zkušenosti, teda co tam mám kamarády a ti bydlí teda v přepichových bytech nájmy jsou tam trošku vyšší než u nás, tam je to 350 až 450 korun za metr čtvereční, což pořád není při jejich platech žádná velká, žádný velký rozdíl proti okay, nám. Okay. Akorát teda Paříž a Londýn, tak ti se vymykají, ale to jsou zase... 700 korun metr čtvereční. to jsou zase města, <coughs> o kterých, jako, kde asi nebydlí běžně ve středu toho města běžní nájemníci. To si myslím, že opravdu by zmi... Říkal, jsme hodně, podobně... Hodně, nebo když jsem byl kluk, tak jezdil se na tábory, tak za náma začala jezdit jedna taková francouzská rodina, která vlastně jako emigrovali z Paříže, protože prostě to bydlení bylo tak šíleně, jako drahý A ty platy tam měly vysoký a mohli pracovat z domu, takže se vybrali z nějakého důvodu v Českou republiku, už ani nevím proč, a vlastně tady bydleli za úplně jiných, jako. Mm. Podmínek, tak no, vidíš, ta že pra... to je poloviční ta pařič, v fakt cena, dám. ale zase i ty platy jsou no, podle hmm. mě trošku hmm. jiný, ale tak každý hmm. máme něco. Tak pak tady máš teda, abychom se posunuli průběh realitního případu, budeme to dělat hned, anebo, anebo bychom možná napřed mohli udělat, jak připravit ten byt pro nájmu, než teda bychom... Dobře, udělali. vůbec není problém. Nebo no, dává to takhle smysl teda, no. Dobře, takže dáme si přípravu bytu k nájmu. Mm -hmm. jo, takže dejme tomu, že... Máte teda tu nemovitost, kterou chcete pronajmout, pojďme se teda bavit o tom, co je potřeba udělat pro to, aby ta nemovitost se dobře pronajala. Co je základ, tak samozřejmě, aby ten byt upoutal. To znamená, mm -hmm. že pokud bývalý nájemník, nebo jsme zdědili, já nem z nějakého mm -hmm. důvodu, prostě ten byt je vymalovaný, e, poškozený jsou zdi, jsou tam díry a všechny tady tyhle ty věci, mm -hmm. tak mm -hmm. samozřejmě nejlepší varianta je vymalovat na bílo, zadělat e, díry všechny. Jo, prosím vás, nemalujte na nějaký barevný v obrazce, vždycky na bílo. Jo. Vždycky nabílo. A nebo úplně tlumený barvy, protože opravdu no. ne každý má Fakt smysl jako, pro ty barvy. <laughs> jako, jako oranžový byt, jako sorry, ale nechtěl bych tam bydlet. No. Někdo to má hrozně rád. Tak ať uh, si to ale uděláte něj potom sám, jo? Přesně, ale, což ale teda je taky no. problém, protože spoustu majitelů nechce, aby ty lidi to malovali. Jo, což... Kdyby to vrátili do původního stavu, no. tak by mě to asi možná úplně nevadilo, ale... Víš, co možná, jo, možná by mě to taky mají no, Teďka argumentoval je, to... tím, že tam bude moc vrstev, no, že oni je to skrábou A že prostě po, po pár nájemnících už by to prostě nedal kupy. Takže, hmm. takže klasická hmm. bílá, radíme potom samozřejmě dozdobit obrázkama a podobnýma věcima. Takže toto je v prvé řadě, co musíme vyřešit. Hmm. Vystěhovat starý nábytek, pokud jsme to zdědili a samozřejmě už neodpovídá trendům, tak nikomu se nebude chtít dívat se. Nebo nebude se tam cítit dobře. V, no, vědě, jasně, nebude nebude bude v nábytku, který. Si pamatuješ od babičky. Přesně. Že? A pokud no. chceme nájemníky na dlouhodobý podnájem, tak chceme, aby se tam cítili dobře, aby tam zůstali, byli tam spokojení, prostě, aby se jim tam líbilo. Takže to je jedna věc. Samozřejmě připravujeme homestaging. Není jenom teda vymalba, uklidit, samozřejmě uklidit, to jsem zapomněla říct. pokud... To by mě vadilo, kdyby si chopila na prohlídku nemovitosti a tam byl jako prach. A v každém jako bordel, případě tak uklidit, ne. vymalovat. Homes, dále se budeme řídit tím homestagingem, to znamená, že pokud je tam nábytek, tak ho upravíme tak, aby na toho potenciálního zájemce působil příjemně. Mm -hmm, mm -hmm. Většinou my tam děláme, že tam dáváme různé doplňky, krásný je taky, pokud tam třeba zrovna hoří svíčky, takže to je takový... Jo, teďka už se bavíme, jako, že máme... Jako, Jak to připravujeme, jako, takže zatím ty svíčky nebudeme zapalovat dobře. Jako, jako technicky máme ten byt teda vyřešený, že je teda vymalovaný, čistý, všechno je opravený, Uh, vypadá nějak, prostě, že se tam dá zkrátka jako žít. Mm -hmm. uh... A teďka už jako se bavíme teda o tom, že už teda přijde ten zájemce na prohlídku tak. V podstatě, ne, my ho zatím budeme připravovat, tak jo, okay, takže takže pořád, věděli, připravujeme. pořád ho připravujeme, takže v podstatě tam připravíme všechno tak, aby to zapůsobilo i na nás, jako mm -hmm. když tam přijdeme, aby mm -hmm. to zapůsobilo příjemně. Mm -hmm. uh, jakmile tam máme právě vyřešeno tady tohleto, všechno tak jak má být, jak, jak to na nás prostě jak se nám to líbí, tak potom se můžeme bavit o tom, že budeme chystat k pronájmu. Mm -hmm. To znamená všechno na Stáno. teďka jde o to jak jak být na správně Uh -huh, uh -huh. Samozřejmě doporučuju, byť sama jsem, když si začínala a bylo to úplně jinak, doporučuju profesionálního fotografa, uh -huh. protože za prvé má širokouhlí uh, fotoaparát, takže je větší záběr, ten by vypadá prostor úplně vyniklém. jinak. Ano, uh -huh. přesně tak. Je tam vidět větší uh, nebo cel, celý ten pokoj, uh -huh, což je úžasný, uh -huh. navíc, jak ty pokoje na sebe navazují, je vidět, uh -huh, uh -huh, což je uh -huh. taky výborný. Takže pozvat si profesionálního fotografa, který nám připraví fotky. Uh, já osobně teda nikdy nebyl. Lepší fotky. Mm -hmm. Jsem mm -hmm. proto, aby byly krásně nasvíceny a všechno bylo v pořádku. Ale, Ale... digitálně neopravuješ. Přesně tak. Okay. Neretušuju věci, které tam jsou prostě špatně, protože tím potom ztrácíme čas všichni lidi jsou zklamaní, protože přijdou na něco, co podle fotek vypadá úžasně. Čili, čili pěkné fotky, ale reálny. Přesně tak. Okay. Aby e navíc i ukážu na těch fotkách plusy i minusy toho mm -hmm. bytu. Je Takže když je tam špatně řešený, já nevím, sprchový kout, tak to ukážu, ať ti lidi ví, co je čeká mm -hmm. a mm -hmm. samozřejmě mm -hmm. s tím počítají. Mm -hmm. uh -huh. Já bych teda ještě pardon doplnil k tomu fotografovi jednu věc, že jako neznamená, že když někdo fotí a tváří se, jako, že, to je, že je fotograf, že umí fotit nemovitosti. To je úplně o něčem jiném. prostor, jiný, hlavano, než fotit svatby, tak. portréty a, a já nevím co. Takže je důležité, aby to byl člověk, který umí fotit prostor, uh, vyfotit prázdné prostory, úplně jiného, než vyfotit lidi. To, to s tebou naprosto souhlasím. Takže pravdivé fotky. No a potom vlastně, jakmile máme připraveno toto, máme fotky, máme byt. Uh, Ještě bych teda řekl, uh, promiň, Pudoris. Ten já chystám až na konec. Až. Jo, aha, OK, tak přeskakuju jo? tě. Dobře, takže já, když mám hotové fotky, tak vlastně si se stylizuju inzerát. Hrozně důležitý je, jaká bude první fotka a jaký bude uh, popisek nebo nadpis toho inzerátu, mm -hmm. protože ty lidi toto zaujme na první pohled. Ano, souhlasím. Pak vlastně, když mám sestilizovaný inzerát, všechny podstatné věci, které tam jsou, ať už je to, jak je to velký byt, eh, rozměrově, jak je situovaný, eh, jestli má dva pokoje, jestli jsou samostatní nebo jsou průchozí. toto jsou všechno důležité věci, jestli patří balkon k tomu, jestli je tam. To lidi hodně uh, zajímá, sklep. průchozí neprůchozí ano, pokoje. Ano, přesně tak. Hodně je to. Zajímá. Tak když máš rodinu, a máš dítě, hmm, tak nechceš, hmm, aby ti chodilo hmm, přesto, kde, kde ty spíš. Jistě. Takže Toto je hrozně důležitý a samozřejmě zdůrazním v tom inzerátu taky, co nabízí ta lokalita. Pokud nabízím byt třeba pro studenty, mm -hmm, tak samozřejmě, mm -hmm, jestli je tam mm -hmm. sportoviště, jestli jsou tam restaurace, kde se můžou bavit, jestli je MHD v blízkosti, mm -hmm, ta škola, mm -hmm, jak mm -hmm, je daleko. Mm -hmm. Toto všechno je prostě hrozně důležitý. Rozumím. Takže když mám nachystaný fotky inzerát, udělám si, nebo buď si udělám, anebo si nechám udělat půdory z toho bytu, mm -hmm. aby lidi samozřejmě přehled o tom, jak ten byt vypadá, jak je situovaný. A pozor, ten půdorys jako, uh, že jde do toho skáču, tak uh, jako některý, dokonce i jako realitky, uh, tak v některých inzerátech je prostě jako ofocená ta technická dokumentace pro toho architekta. To nikoho nezajímá, tam nějaký kóty a, a vůbec blbě se v tom prostě orientuje. Ten půdorys by měl být udělaný tak, aby se v tom dalo hezky prostě orientovat. Čili uh, my na to máme uh, externí firmu, která nám zpracuje pěkný prostě, grafický půdorys, ve kterým se vyzná i dítě a hmm. není to prostě půdorys na rekonstrukci pro jako architekta. To je absolutně ne nevypovídají, ne nevypovídající, když je tam, jako, či jo, čili uh, jako mít půdorys v inzerátu, tak neznamená technický výkres, ale znamená to prostě půdorys. Jednoduchost, aby to tak, pochopila no, i ta žena, ta, třeba, ta, která ta. si to chce pronajmout, no, aby věděla, a tady mám tady dětský pokoj, tady budu obyváka, ložnici, hmm. takže v jednoduchosti je síla, takže prostě já bych se taky překláněla k tomu jedno, jednoduchému půdorysu. No a samozřejmě pak teda, když tohle všechno máme, tak hmm. inzerujeme a co vím zase ze statistik, tak nejlepší je inzerovat v neděli nebo v pondělí večer mezi 7 a 9 hodinou. Jo, jako uh, spustit inzerát. Spustit inzerát okay. do inzerce. Mm -hmm. Nevím mm -hmm. proč, ale. Tak lidi mají lidi už tak nějak mm -hmm. jako před spaním mm -hmm. asi projíždí inzeráty mm -hmm. a v pondělí, nevím, no, je to tak. No, tak jako je pravda, že když já tupuju inzeráty tady vždycky jednou týdně, vlastně tak pro to celou kancelář, to většinou to dělám v neděli večer. No, no vidíš, takže. A, a sám jako ležím už jako v ty posteli, jo, tak to tam dám označit vše a topnu to. to. No, tak, no, tak to asi něco do sebe no, má. Asi jo, no. Tak ještě teda, pokud je to nějaká jako zajímavější nemovitost, kterou je potřeba prezentovat nějakým ještě jako rozšířenějším způsobem, tak dá u těch pronájmů si udělat Matterport, to je taková ta e, 3D prohlídka, takže si ten klient může myší projít e, tu nemovitost a nebo se tam dá udělat e, i video prohlídka, ale většinou e, si myslím, že u těch pronájmů teda důležitější ten Matterport než ta videoprohlídka prohlídka. E, mm, protože podle mě to video tam jako není potřeba, to video je tam se dává jako technické věci, když to nemohu, to chci koupit, tam to pro mě spíš zajímá ten prostor, takže tam si myslím, že ten jako Matterport je jako víc než ta video prohlídka, ale u prodeje bych to jako viděl. Nevám s tím zkušenost upřímně, takže v tom to nemůžu říct. Jako já většinou se snažím právě, aby ty fotky byly pravdivý, hmm, aby ty lidi hmm. načerpali nějak tady ty věci z toho. Pak samozřejmě ten půdorys. A stejně si myslím, že nejdůležitější je, aby ty lidi přišli do toho bytu a prostě... No, tak to je Musí tak se tam jasný. cítit dobře jo, to ale tak jak říkáš pokud si to projdou v tom atroportu tak budou mít představu o tom jestli vůbec na tu prohlídku mm -hmm. budou chtít mm -hmm. Tak, a teďka bych teda pokračoval asi tady tím vyhledáním nájemníku, protože to je velmi důležitý téma, aby ten byt byl pronátej někomu solventnímu, slušnému a obě dvě ty strany toho obchodu, jak ten nájemník, tak ten nájemce tak byli spokojení a nestalo se vám, že se to pronájme někomu, kdo vám nebude platit, sousedí si budou stěžovat, budou problémy a tak dále. Tak jestli můžeš říct jakým způsobem Potom ty osobně prověřuješ ty zájemce o tu nemovitost a tak dále. No, určitě, jenom bo, bohužel musím na začátek říct, že i když ten člověk je v současné době solventní, úžasný, mm, mm, tak se bohužel může stát cokoliv. Rozejde se s partnerem, mm, mm, neunese to, dá se napítí, mm, přijde mm, o práci, uh, rozvedou se partneři. Takže mm, bohužel mm, ti, kteří teďka můžou být naprosto úžasní a skvělí a můžou uh, tři roky platit skvěle, tak za tři roky se může něco změnit a uh, Jasně. toto neovlivní. Však. Nemáme křišťál kvůli, Přesně. nevidíme do budoucnosti, takže my můžeme jako minimalizovat. To mm -hmm. riziko na absolutně jako minimum nějakýma technikama, ale samozřejmě jako nic není stoprocentní na světě. Přesně tak, říkáš. Nejsme tady, nemáme tu kouli. Takže já v prvé řadě, pokud tě mám inzerát a ozývají se mi zájemce, tak ve většině případů už rovnou do e-mailu jim posílám takový dotazník, dotazník, abych se o nich něco dozvěděla. Uh -huh. jo. Je tam vlastně kontakt na ně, telefon, e-mail, vlastně ten získám, takže oni ho tam ale vypíší. Čiže kontaktní údaje, jasně. Přesně tak, napíšou mi, o kterou Movitost mají zájem, protože se mně může sejít několik nájmů, tak aby se, abych věděla, mm -hmm, který to. Mm -hmm. Samozřejmě e, chci, chci od nich trvalé bydliště, abych věděla, že teda nejsou na Husové. To že by trošku, bohužel ano. je to tak, jestli máte někdo bydliště na Husové, tak jako... Mrzí mě to, ale... Taky mě to mrzí, ale... Nebudí to důvěru v těch důvěru. majitelech, takže to, Čili, to je trošku problém. Pro posluchače samozřejmě z jiných měst, tak nemějte trvaly byliště na úřadě. Fakt to nevypadá dobře. Přesně tak. Potom mě zajímá, kolik lidí v tom bytě bude bydlet. Samozřejmě i složení, to znamená kolik dospělých, kolik dětí, protože někdy to můžou být čtyři dospělí, někdy to může být maminka a tři děti, tak aby aby jsme o tom měli trošku představu. Samozřejmě mě zajímá, jestli mají zvířátko nějaké, jestli jsou kuřáci. Co je další důležité, jestli jsou zaměstnaní, kde jsou zaměstnaní, kde jsou zaměstnaní, jak dlouho v podstatě, nebo jestli podnikají, jestli maminka na mateřské, nebo jsou důchodci, to je taky velice důležitá věc. Ten pracovní poměr tady máš. Mm -hmm, ano, to je právě ono. Jestli hledají krátkodobý nebo dlouhodobý pronájem, mm, protože někdo mm, hledá jenom, než třeba dostaví svůj dům mm, nebo byt, mm, nebo mm, prostě mm. plánují koupit vlastního, takže to je taky důležitý. Mm -hmm. A co mě zajímá, proč se stěhují z původního mm. Nájmu, uh -huh, nebo proč uh -huh, vůbec uh -huh. hledají jako nájem. Rozumím. Stává se mi, že někteří lidé odmítají, vyplnítají ten dotazník. Chápu to, pokud mi řeknou, všechno vám to řeknu osobně, nechci to psát do dotazníku. Dokážu pochopit, někdo prostě k tomu má svoje důvody. Jakmile ovšem je někdo trošku arrogantní a to, co vás vůbec nemusí zajímat tady ty věci, tak vím, že to je problémový člověk už ano, předem ano, a ano, ano, vůbec nemá smysl ho ani na tu prohlídku vzít. V Americe, aby uh, si mohla pronajmout odbit? tak je to velmi jako zdlouhavý a uh, uh, jako náročný proces, kdy ten majitel té nemovitosti uh, si opravdu vybírá, komu tu nemovitost pronajme. Uh, většinou ty nemovitosti se pronajmají teda jako dlouho uh, a uh, to, že my tady máme nějaký proces, tak to je samozřejmě jako 20% toho, jak to funguje v Americe. To si taky myslím, no. Oni no. už ten dotazník se na to dívají tak zvláštně, hmm. ale, ale prostě hrba. je to tak... Doba. E, potom samozřejmě probíhají, pokud mě tady toto vyplní a splňují podmínky, které ten majitel má a já je samozřejmě o tom zpravím, co vlastně ti majitele hledají, tak se potkáme na té prohlídce. Mm -hmm. e, za ty roky jsem zjistila, že prostě můj první dojem je většinou na 99,9% správný. Tak hlavně už máš aj zkušenosti z toho trhu, takže hmm. po, po těch, já nevím, desítkách, stovkách, pro těch prostě nemovitostí, tak samozřejmě už poznáš no snažím se a většinou to výjde. Snažím se taky hodně mluvit s těmi lidmi na těch mm. prohlídkách. Takže nejenom, že provázím, pro, procházíme ten byt, Rozumím. ale snažím se od nich vyzvědět, co je baví, jaký mají zájmy, kde mají rodinu, co studovali, mm. k, jestli je baví jejich práce. Prostě nenásilnou formou zjišťuju věci, které mě hodně zajímají, mm. ale aby neměli mm. pocit, že na ně nějakým způsobem tlačí. Mm. Jo, mm. Takže mm. toto je taky už jenom to, když přijde pár do bytu a začne se zajímat o to, jak mosazné kohoutky se mají správně čistit, tak je jasný, že prostě má k tomu nějaký vztah, že se o to bude starat, jo? Mm, což je mm, úžasný, mm, když mm, na takovýhle lidi natrefíte a ještě splní všechny mm, ostatní podmínky. Mm, mm, Ale pokud tam přijdou lidi mm, a vadím každá uh, maličkost a už řeší jenom nedostatky, hmm. tak víte, že, že by to byli problémoví nájemníci a že by hmm. vám určitě majitel hmm. potom hmm. nepoděkoval. Hmm. Jo. Hmm. Takže tohle vlastně samozřejmě s nimi na konci té prohlídky se píšu protokol o prohlídce, hmm. kde oni mě teda buď odsouhlasí i cenu, že se, že, a byť že se jim líbí, hmm. anebo mi napíšou, co jim nevyhovovalo a, můžeš a co by hledali. Jo. Jo, že okay. kdybych o něčem hmm. podobným věděla, abych hmm. je mohla kontaktovat. V podstatě po těch prohlídkách potom si sednu s tím majiteli. Já si teda na ty prohlídkové uh, listy píšu i poznámky, mm. kdo to je, mm. právě co mm. jsem se dozvěděla. Mm. A potom s tím majiteli si sednou a probíráme to. Mm. Řeknu jim všechny alternativy. Mně se líbilo uh, pět zájemců proč se mi líbily, z jakého hmm. důvodu, kdyby se mohli stěhovat, jaký mají zázemí a všechny tady tyhle hmm. věci. Hmm. Ale samozřejmě vždycky výběr nechám na to majiteli, tak a aby to se si myslím, sám. že je zásadní informace. Vlastně ani nevím moc, jak je to jinde, protože v těch nájmech se tolik jako neorientuju, se, se přiznám, já jsem se vždycky jako aktivní makléř zajímal spíš o prodej. Tak prostě pokud vy, jako z pozice klienta, a teďka se bavíme, chcete pronajmout svoji nemovitost, tak vy byste měli být by vždycky poslední slovo a vy byste si měli vybrat toho uh, kupujícího uh, nebo toho nájemníka, ale rozhodnout by o tom měl vždycky ten majitel a ne ten makléř. A makléř může dát pouze doporučení, ale to rozhodnutí samozřejmě je to jeho nemovitost, toho uh, majitele, toho našeho hmm. klienta, takže ten si rozhoduje. No, to, to je velmi správně. Vždycky jim prostě řeknu plusy a minusy jednotlivých. Tak. A oni řeknou, a koho byste vybral vy? A by se líbili tihle, tihle nebo tihle. Ale rozhodněte ale, se ale, sami. Přesně tak, rozhodněte no. se vy, u vás budou bydlet. Jo, takže tohle je prostě zásadní. No a pokud teda vybereme konečně toho správného nájemce, tak já od něj chci datum narození, po případě rodné číslo, abych ho mohla prověřit. Tak, to je další zásadní věc. Ano, to je hrozně důležitý, protože bohužel, co si budeme namlouvat, lidé lžou. No, bohužel. Takže tak. já, i když jim na začátku říkám, majitele si nepřejí nebo neakceptují prostě exekuce, insolvence, nem, nic takového nemáme, maximálně pokutu za parkování a ty si potom vyjedeš a zjistíš, že ten člověk má ne jednu exekuci, ale má jich třeba 16, tak si říkáš, proč? A proč ti lže? Proč, když ví, že ho budu prověřovat a ví, že ten majitel hmm. ho v tom případě hmm. nepřijme, hmm. proč to dělá? A ještě bych tady uh, dodal jednu takovou, aspoň jako minimální osobní zkušenost, tedy tady v tomhle, většinou ten člověk, který je nejvíc takový jako poddajný a ten podbízivý a všechno bude v pohodě jo, a tak dále, je takový jako úplně nejvíc jako miloučkej, tak to je většinou ten nejvíc problémový nájemník. <laughs> no a ještě nebo ti, kteří přijdou rovnou s penězama, chceme podepsat rezervaci jo, jo, zítra. Jo, machři. Ano, jo, zítra chceme bydlet, takže jo. to je jasný, že je tam nějaký problém, protože. Nikdo nehledá během jednoho do nájem, že? A to tady uh, se stalo verči, jo, tak Uh, si, uh, si chtěla pronajmout uh, paní byt, jo, a teďka posílá nějaký falešný VPC z nějakých zahraničních účtů, jo, že má peníze takový, mm -hmm. jo, vždycky, a, a, a celou tak taková hrozně jako miloučka, a vždycky došla jako na to zkusku, a tak jo, dobrý den, jak to uděláme a se a pak se najednou začala zajímat. A můžu si do té garáže dát ty svoje věci. jo, nebylo nic podepsané, už bylo jako jasný, o co jde. Mm -hmm. no, to ale to jsou přesně tady tyhle ty typy, no, no, no je... které kolují mezi těma nemovitostmi a vždycky najdou v vozovkách. Nechci říct nějaké oblbce, jo. Prostě, ale někoho prostě, kdo, kdo prostě na to naletí a tam se mu nastěhují, a jsou tam tak dlouho, než než, je uh, když vystěhuje. No. <laughs> no, no. A ještě bývají problémový, na to si taky dávejte pozor, pokud chtějí do nájemní smlouvy nebo rezervace napsat někoho jiného než sebe. To znamená, mohla by být nájemní smlouva jjo, na babičku nebo na syna. Takže Miláš jasný, že na. oni mají hmm. prostě taky nějakou exekuci hmm. nebo nějaký problém. Jo, co, takže... Což jako na druhou stranu, jo, třeba, ať jako v insolvenci jsou jako OK, pokud má schválené odložení a my si můžeme stáhnout z, uh, z insolvenčního jako rejstříku, že já nevím, my v insolvenci tři roky, každý měsíc prostě pečlivě jako splácí uh, to, co má, tak to je jako na druhou stranu jako zlatý člověk, protože on má nějaký jako závazek, nechce samozřejmě si uh, pokazit to svoje pětileté odlužení takže je dost pravděpodobné, že tenhle ten člověk bude jako zlatý, když je v té insolvenci, protože máme jako jeho historii, historii. můžeme zavolat tomu insolvenčnímu zprávci a víme, že jako je prostě fajn. Jo. Každý samozřejmě se může dostat do problém, ale nezmůže to nikdy zatajit ten člověk. Hmm. Ale ti majitelé na to teda moc neslyší. Jo? Ti radši samozřejmě. To už je, je jejich rozhodnutí. To už to je jejich je rozhodnutí samozřejmě no. dostanou tady tuhle tu informaci. Mm -hmm. Takže já v každém případě, a co ještě jsem neřekla, vždycky trvám na tom, abych viděla toho nájemníka. Protože hmm. třeba poslední hmm. půl roce hmm. se mě stalo, hmm. že přišel synovec nebo přišla dcera. Nebo hmm, prostě někdo, hmm. protože dědeček nebo Strýček je v zahraničí, dcera je tam, teďka přijede z Rakouska. V pořádku, určitě, jako není to problém, mm -hmm. ale před podpisem nájemní smlouvy já toho člověka chci vidět, než ho doporučím tomu majiteli. Mm -hmm. Před mm -hmm. podpisem prostě té rezervace. Mm -hmm. Protože, jak říkám, hodně dám na první dojem a záleží mi na tom, aby ti klienti se ke mně vraceli ti majitele a tak proto se jim snažím doporučit prostě toho nejlepšího člověka, proto vždycky trvám na tom, abych toho člověka viděla. Zatím nebyl problém, počkali jsme s podpisem nájemní smlouvy, všechno proběhlo v pořádku. Možná je to jenom moje moje ale, ale prostě záleží mi na tom, aby ti to majitelé se mnou byli spokojení. To to nejdůležitější, co my v tom obchodě můžeme získat, tak jsou reference. Přesně tak. Jo, jako jo. To je. Takže, takže prověřuju, aby jsme se vrátili k tomu, ať už jsou to registra exekucí, insolvenční solus, kde vlastně jsou služby, to jsou telefonní poplatky a tak dále samozřejmě pokud to jde, tak se podívám i na sociální sítě, ať je to Facebook nebo vůbec Google. Kdo to je ten člověk? Kdo to je, abych hmm. se o něm něco dozvěděla. Pokud nikde a... nemá profil, tak je to taky trošku divný teda v naší je době. Je to zvlášť, no? ale, ale jsou takové lidi, takový, kteří jasný, nemají pohodě. prostě rádi. Jo? Takže někdy na tom internetu nic nezjistíme, ale lepší nic, než něco špatného. No a jak jsem řekla, hodně dám na tu, na moje osobní pocity. Hmm. Tak, prosím tě, že bychom to Přesunuli teďka tady k ukončení nájmu mm -hmm. a pak bychom pokračovali dál, tak jestli můžeš vysvětlit, jakým způsobem teda ukončit nájem, jaký jsou možnosti, co bys doporučila, nedoporučila, jestli to můžeš tak nějak zhrnout ze svých vlastních zkušeností, plus samozřejmě zákona tak samozřejmě v rámci zákona to bychom tak. měli v prvé řadě na to dbát. Tak samozřejmě je rozdíl, pokud budeme ukončovat nájem nebo s, uh, ukončení nájmu, jestli jde o nájem nebo podnájem, ale teďka se zaměříme teda na ten nájem. Hmm. Takže tam máme uh, smlouvy na dobu určitou a neurčitou. Hmm. Uh, já teda vždycky preferuju, aby na rok byla na dobu určitou, myslím, aby, myslím, aby, z, aby se vzájemně hmm. oťukali obě dvě strany, protože nevždy je problém s nájemníkem, někdy si nemusí sednout jenom jako lidi a a nechtějí tam zůstat. Takže na dobu určitou. Tam samozřejmě končí nájem uplynutím té lhuty, a nebo, co je to specifikum u doby na dobu určitou, pokud se změní kritéria toho nájemníka, tak mm -hmm. může ukončit on a je, myslíš, co, jako uh, sociální podmínky, to znamená, přijde o práci, nebo získá práci na druhém konci republiky, uh, nebo i k lepšímu, <laughs> vyhraje v loterii. Nebo se zamiluje a odstě, chce se odstěhovat k příteli, k manželovi mezi tím. Prostě, ať už k plusu nebo k minusu, jakmile se změní nějaké podmínky, tak my nemůžeme trvat na tom, aby on doplatil ten rok, protože se to může stát po třech měsících. Ale on může dát výpověď nebo ukončit tady toto, musí tam uvést na, mm -hmm, uh, ten důvod mm, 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 a je tam tříměsíční povinné No, to je ale specifikum právě jenom tady u tohohle. No, uh, no, co jako je jasný u nás uh, v České republice, tak uh, my jsme, Dost sociální stát, i když se to někomu nemusí zdát, a to právo je na straně toho nájemníka. Ano, ve většině případů. Brutálně na straně toho nájemníka. Proto je na začátku velmi důležitý ten výběr, mm -hmm. koho já si pustím do té, do té nemovitosti, protože když začnete mít problémy s tím nájemníkem, tak prostě to právo je na straně toho nájemníka. A vy ano. nemůžete jen tak někoho poslat na ulici, jo, tohle, je, můj majetek odejdi, běž tady na ulici, tam mokni zdár. To vlastně není možné. Není to možné. No takže pokud by se toto změnilo, je tam třiměsíční výpovědní lhuta, ale samozřejmě můžou se dohodnout i na kratší výpovědní Jasně, dohodama přednost před... Přesně tak, uh, před čímkoliv. Před, okay. jo. Pokud jde o dobu neurčitou, tak tam je klasická tříměsíční výpovědní lhuta, a tam už nemusíme uvádět důvod. A tak to je asi ale lepší, teda ta doba určitá, protože mě to kdykoliv nemůže vypovědět ten majitel. Přesně z mého pohledu, jako. Ten nájemníka. rok seš tam máš jistotu. Pokud jo, to bude na rok. Samozřejmě. Jo, okay. Tam je samozřejmě, pokud bych ten byt, který pronajímám na dobu neurčitou, potřeboval pro sebe nebo pro svoji rodinu, tak můžu vypovědět tu nájemní smlouvu, ale. Musí doběhnout třiměsí... Ne, jo, teď se bavíme uh, o tém... Ne, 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 ne Neurčité. Uhum. Tak je tam tříměsíční výpovědně lhůta. To bych já nepodepsal, teda. Kdybych si měl od něco na dobu, určitě to bych nepodepsal. Tak zase, když chceš dlouhodobě, nikdy nevíš, co se stane. Tak to stane. bych radši podepsal na tři roky, třeba. A, každý asi má mm. jiné představy. Ono, no. oboje má plusy a minusy, takže jo, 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 to musíš vždycky zvážit. Ale většina lidí teda chtějí na dobu neurčitou, protože mají, oni asi neskoumají tady z to, že by mohli dostat do tří měsíců výpověď, no, ale říkají si, tím pádem s náma počítá dlouhodobě. Když nám Takhle, když na rok. to je pravda. Když jsem si pronajímal obchodní prostor, tak jo, tak to jsem chtěl na dobu neurčitou, abych mm -hmm. to nemusel pořád řešit a tak dále. Chesný, a samozřejmě já. tam ten vztah byl jiný, a ten nájemník uh, mě tam, uh, ten nájemce mě tam prostě jako chtěl, jo. Mm -hmm. uh, Ale u toho bydlení s rodinkou. Nevím, nevím, no asi je no, to tak No tak nemáš u jednoho ani u druhého, takže ono to máš úplně jedno. To je jedno. pravda, no. Samozřejmě vždycky se dá ta výpovědní lhuta, tak jak jsme se bavili, zkrátit, dohoda má přednost. Obě strany můžou zrušit i jednostraně bez výpovědní lhuty prostě s okamžitou platností. A to ano. je vlastně uh, ten nájemce, protože třeba ten byt je nespůsobili. Nevím, propadne se vám strop, prasknou trubky, majitel uh, doslova kašle na to, aby to opravil. Byt prostě. není způsobilý k užívání, znamená, můžu okamžitě vypovědět. Můžeš okamžitě vypovědět, anebo můžeš chtít, aby ti snížil nájemné. To, okay. to, to stejné se stává, pokud se tam dělají opravy dlouhodobí a ty tam nemůžeš bydlet. Mm -hmm. Takže mm -hmm. buď ti dá něco náhradního, nebo můžeš ukončit uh, smlouvu. Aha. A nebo pokud se do toho zamíchá nějaká třetí strana, to znamená, že on někde ten majitel uzavřel směnku, nebo je na něho nějaká exekuce a mohl by o ten byt přijít. Přijde tam ten člověk, já vás tady nechci. Tak uh -huh. ten majitel tě musí ochránit, anebo prostě dostane, můžeš odejít kdykoliv. Uh -huh. jo. Uh -huh. Uh -huh. Co se týká samozřejmě majitele, ten taky může vypovědět s okamžitou platností, uh -huh. ať už je to proto, že neplníš povinnosti nájemce, to znamená neplatíš nájem, uh -huh. energie, tady ty věci, nebo porušuješ domovní řád, děláš tam vinec, sousedi si stěžují, dlouhodobě si stěžují, nebo ničíš ten byt. Mm -hmm. Tak to jsou všechno důvody, pro který, pro který můžeš okamžitě, může ten majitel okamžitě ukončit, ale samozřejmě musí ti dopředu na to upozornit, aby ty jsi měl možnost... Sjednat nápravo. Přesně tak, sjednat nápravo. Jo. Takže to jsou asi tak nejzákladnější, vždycky je tam teda nutnost mm -hmm. uvést ten důvod, proč mm -hmm. k tomu okamžitému zrušení toho nájemního stahu došlo. Mm -hmm. Mm -hmm. Zajímavý, no. Spousta těch věcí se nakonec jako stejně může dostat. Jako do nějakého sporu. Jo, a já bych ještě řekla to, co se týká toho neplacení nájemného. Setkala jsem se s tím dvakrát, za těch sedm let téměř. Tak to ale, je dobrý, to není moc. ale nikdy to nebylo proto, že by ten člověk chtěl přestat platit. Jednou to, to bylo, do jednou to bylo teďka, vlastně, když byl koronavirus a svobodná maminka, která má děti ve své péči, tak od sociálky, tam, hmm. tam to bylo problematicky to vyřídit, takže se jí o dva měsíce spozdili. Nicméně už tam bydlela rok, majitel s ní byl hmm. spokojený, hmm. byla hmm. úžasná, hmm. takže jsme se sedli všichni tři. Domluvili jsme se, on řekl, že počká, ona to pak všechno doplatila a bydlí tam nadále. Jo, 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 takže všechno jo. Bylo, bylo úplně super. Po druhé, to byla trošku hloupost té slečny. Prodala byt v Ostravě, tuším, přestěhovala se do Brna, že tady začne nový život. Bohužel se odvažná, tady odvažná, Ano, odvažná, s dítětem podotíkám, jo, hodně s malým dítětem, a byla velice mladá, 25 už a má měla pět let Tak to musela mít hodně zlomený srdíčko, když něco uh, takového dělá. Ano, ale nejhorší hmm. na tom bylo, že tady se zamilovala. Hmm. Po dvou měsících dala přístup uh, svému no, své nové lásce Ježíši ke svému Kriste, účtu, ten ho by brakoval. Podvodník z Ano. Ona zůstala, ona zůstala bez prostředků, samozřejmě strašný. neměla na nájem, takže tady bylo nutné to prostě ukončit, ten nájem. Mm. Mm. Odstěhovala mm. se zpátky s brekem k mamince i s holčičkou. To je strašně. Takže... Prosím vás, nedávejte svým partnerům přístup k vašemu účtu. Obzlaž, Když už <svět> tak, tak po svatbě, a to stejně mama, nedělejte. Jako Pokud prodám byt a toho člověka vůbec neznám, tak mě to, to připadá jako hrozně naivní. To takže prosím, mm. tohle nedělejte. Dobře, tak uh, dal bych asi pokračoval zvyšování, zvyšování cen nájmu, čili uh, samozřejmě roste nějak jako inflace, že jo, ty ten byt, uh, tu nemovitost uh, pronajímáš, dům, byt, komerci, to je jedno, ale zvyšuje se prostě, že jo, inflace a ty logicky jako majitel nemovitosti z toho potřebuješ větší income, potřebuješ z toho dostat víc peněz. Jakým způsobem mm -hmm. na to? Takže buď to máme rovnou stanovený v té nájemní smlouvě, že budeme každoročně zvyšovat. Na základě takzvanou e, inflační infl doložkou. Inflační doložkou, takže tak. zvyšujeme na základě toho, jaká inflace byla v předcházejícím kalendářním roce. Uh -huh, uh -huh, takže to je jedna uh -huh. věc. A pak samozřejmě majitel má možnost zvýšit až na výši průměrný nebo stejných nájmů, které jsou v dané lokalitě, ale maximálně o 20 jak to, na 3 roky. Jak to bude? Tři roky. E, dokazovat podle nějakého on, on, on to nemusí tomu nájemníkovi dokazovat. On si udělá sám rozbor a řekne si, já to pronajímám. Dejme tomu 1 plus jedničku za 11 tisíc, ale v okolí tady vidím e, teďka v inzerci, že prodá, pronajímají za 13 tisíc, já chci taky zvýšit. A když si nebude souhlasit, ten nájemník? E, pak už to musí se řešit soudně. Ale on má možnost prostě o těch 20% za tři roky zvednout. To znamená, jeden rok buď může průběžně zvedat, jeden rok 10, mm. 5 a 5, nebo jednou za ty tři mm. roky o těch 20%. Mm. Musí to dát písemně dát, vědět tomu nájemníkovi. A, ten, a ten to, eh, to akceptuje nebo to neakceptuje? Pokud to akceptuje, tak tři měsíce od té doby, co se to dozvěděl, tak se platí nové nájemné. Pokud mm -hmm. do dvou měsíců napíše, že to neakceptuje, tak potom bohužel už se to musí řešit soudně. Mm -hmm. A tak, mm -hmm. jak jsi říkal u soudu, buď se to řeší znaleckým posudkem, mm -hmm. anebo doložením podobných tří nájmů v dané lokalitě a ten mm -hmm. soud musí rozhodnout, na, na čí straně je pravda. No, tak většinu, je to je trošku komplikované. No a ještě nájemnika. tam je jedno specifikum, pokud by to se, ta nemovitost zhodnotila nějakým, nějakýma opravama, zateplením a tak dále. Čili technické zhodnocení technické vlastně zvyšuje hodnotu té nemovitosti a zároveň nemovitosti, je ten nájem. přesně tak. Nebo tam by mění lepší kotle, aby rychleji nahřívali vodu, nebo cokoliv, prostě jakýkoliv technický zhodnocení, tak ten majitel má nárok jednou za rok o 10 navýšit ten nájem. Mm -hmm, pokud jde o bytový dům, tak tam je teda bohužel specifikum, že dvě Třetiny těch nájemníků musí s tím souhlasit, takže uh, podle mm -hmm. mě je lepší napřed se domluvit s těma nájemníkama. Chcete, aby se zateplilo, ušetříte zatopení? Uh, ale já vám budu muset to trošku zvýšit nájem, tak. ale pak na tom stejně jo. třeba, jako můžete být líp, anebo třeba budete stejně, ale bude to hezčí barák, protože to bude tak. nová fasáda. Přesně tak, líp se vám okay. bude bydlet. Jo, jo takže jo, toto jo, jo, je vlastně jo. specifikum, jak, jak zvyšovat nájmy. Mhm, mm OK, to jsem teda spoustu věcí teda nevěděl, jsou pro mě úplně nové inf informace. Ježišmar. Ještě ještě to není, plný. Ještě, že už to není plný. Tak, kontakt s majitelem. Napíse, klidně, máme čas. No, musím se napít taky. Takže kontakt s majitelem. Já, když vlastně dostanu, e, ať už z kanceláře nějakou informaci, že někdo chce pronajímat, nebo se mi ozve nějaký majitel, tak se připravím na tu schůzku k němu. To znamená vědosili z vlastnictví, abych věděla, že opravdu jednám s majitelem té nemovitosti, že on. To, to samozřejmě se může někomu neškušenému stát, že e, pronajímá nemovitost. Jako někomu, kdo od toho má klíče, ale no a co, jako není to majitel. To není to s... majitel, no. takže tady je všechno špatně, takže toto si samozřejmě musíme, uh, musíme ověřit. Uh, připravím si teda tady to LVčko, zjistím si, jaká je cenová mapa pro nájmu v té dané lokalitě, byť ještě nevím, jak ten byt vypadá, takže je to samozřejmě rozšířený ta cena. A vypravím se na schůzku k tomu, k tomu majiteli. Mm -hmm. Majitelé jsou různí, ať už různé povahy, různé sociální vrstvy, takže připravení musíme být na cokoliv. A podstatný, co já jsem vypozorovala, je naslouchat tomu majiteli. Když to je přijdu to musím si vyslechnout za prvé, jaký má vztah té nemovitosti, koho tam očekává, co vůbec očekává ode mě, od těch nájemníků, mm -hmm. takže naslouchat. Při té schůzce samozřejmě se samozřejmě seznámím s tou nemovitostí, abych viděla, jak ten byt vypadá, v jakém je stavu. Tam se právě domluvíme, jestli třeba on je schopen to vymalovat, nebo je to v perfektním stavu, nebo co by bylo potřeba udělat, aby to bylo, bylo vhodné k tomu nájmu. Zjistím od něj, jaké má on představy o tom, za kolik by to chtěl pronajímat, jakou by chtěl kauci nebo teda teďka jistotu, koho si představuje do toho nájmu, což občas bojujeme. Spíš lidi se bojí. Bojí se třeba pronajímat studentům. Já s ním mám ty nejlepší zkušenosti. Hmm. Upřímně říkám moje to zkušenost. Uh, pronajala jsem velký byt uh, šesti studentům, klukům, kteří přijeli někde, já nevím, Hradec Králové a tam. A, uh, protože majitel nebyl Brněnský, tak jsem chodila občas na kontrolu. Třeba jednou za dva měsíce, nebo když měli třeba praskla sprcha, cokoliv. Ale musím říct, že jsem se i v bílých ponožkách bála, že moje bílé ponožky jim to tam zašpiní, hmm. Ti kluci měli naklizeno, měli služby, kdo nakupuje, kdo vaří, kdo umývá nádoby. Vojna. Naprosto úžasný. Hmm. Prostě byli hmm. skvělí, hmm. takže není potřeba. Vždycky je to o lidech. Není třeba ty lidi rozlišovat na studenty, navíc studentům platí nájem je rodiče. Hmm, a ti hmm, stojí hmm, o to, aby ty, lidi, hmm. aby ty děti se udržely na, na, těch studiích, takže samozřejmě tam se nemusíte bát. Takže tam je větší jistota, prostě, že za ten byt bude zaplaceno, protože je tam víc lidí, kteří se ho pronajmou, kdyby jeden neměl, můžou mu ostatně počít a navíc mají za zády ještě rodinu, která vlastně může vždycky podpořit. Přesně tak. a nebo to dokonce platí. Tak? Jo, stejně tak by okay. se nebála teda těch rodin, které mají ty sociální příspěvky, protože tam je zase ta jistota. Takže vysvětlím jim plusy a minusy právě různých nájemníků, co můžou čekat, vyslechnu si, koho tam chtějí oni, někdo nechce cizince, protože třeba neumí sám cizí jazyky. Takže by se nebyl děsně komunikovalo? To tak, se dá pochopit, ale jinak je to samozřejmě absolutně... Uh... Ksenofobní předsudek, protože ti cizinci velmi dobře platí. Ano, ano velmi protože dobře. většinou jsou tady na stáží jsou velmi o nějaké spolehliví firmy. a oni jsou rádi, že jim vůbec někdo něco pronajme hmm. a jsou to velmi dobrý, dobrý nájemníci. Ano, já mám zkušenosti hmm. upra opravdu úžasný. Takže si popovídáme o tom, koho tam chtějí, o jejich představách, o ceně. Já jim samozřejmě ukážu tu cenovou mapu, zohledním tam, v jakém stavu, v jakém stavu je ten byt, co by mohl nabídnout a, a tady o tom se pobavíme. A potom vlastně pak už máme tak nějak dojednáno. Domluvíme se, kdy, kdy se můžou nastěhovat noví nájemníci, nebo od kdyby to bylo, jestli mi půjčí klíče, nebo chtějí být u těch prohlídek. To se taky stává, ale. A lepší, když tam to makr sám. Jsem radši, když jsem, když jsem tam sama, a nebo pokud se nezúčastňují té prohlídky. Mm, mm, jo, že tam jsou jenom, aby ty lidi třeba viděli, jak na ně zapůsobí, taky. Mimochodem, mm, mm, potkala mm, jsem jednoho majitele, který špehírkou z vedlejšího bytu. Tak tam bych chtěl bydlet, aby mě, pozoroval, aby mě pozoroval z vedlejšího bytu. Ano, jak na něho ty lidi zapůsobí, tak to byl úplně jako pro mě, to z toho byla úplně pav. Jo, takže většinou chodím ale samozřejmě sama, takže se dozvím, jestli dostanu klíče, nebo tam budou chodit oni. Mm. A to je tak asi, pak už se domluvíme jenom na podmínkách naší smlouvy, jak dlouho bude trvat. Samozřejmě mě zajímá, jak budeme postupovat, pokud bychom v prvních 14 dnech nenašli zájemce. Protože... Ne, nebo aspoň, aby, že, že se uvidí, že o to není zájem. Ano, přesně no. tak, že, takže je jasný, že někde je chyba. Buď v ceně, v lokalitě musíme prostě upravit. S těmi majiteli jsem v kontaktu, ať už telefonickým, nebo e mailem reporty? Přesně tak, každý hmm. týden a samozřejmě posílám reporty i o tom, co třeba, kolik bylo prohlídek a co se jim líbilo, nebo naopak nelíbilo hmm. na tom bytě. Každý uh, správný realitní makléř, Uh, prostředkovatela, tak by vám, tak bys vám měl být pravidelně v kontaktu. Uh, ideálně posílat report jednou za týden, abyste do e-mailu dostali report. Můžete si klidně ještě samozřejmě uh, zavolat, ale je prostě špatně to, že když dáte někomu klíče, tak mi to Pronajměte a neslyšíte o ně dva měsíce, to fakt jako není dobře. To je špatně, no. A samozřejmě potom jim ještě vysvětlím, jak to celý bude probíhat. Jak vybírám nájemníky, co všech, čím vším musí projít, než se dostanou teda do jejich mm -hmm, uh, mm -hmm, ručiček, mm -hmm. aby si mohli vybrat a jak to vůbec bude probíhat. Mm -hmm. Tak, prosím tě, potom tady máš průběh realitního případu, ale mm, já si tak nějak že... myslím, že jsme to tak jako nějak všechno jako jo, probrali. Tady, tady jsme akorát neprobrali vlastně předání potom následně jo, toho jo, bytu. Jo, tak jestli můžeme ještě k tomu předání Určitě, teda. Určitě, tak tam už je to vlastně to nejpříjemnější pro všechny strany, protože mm -hmm. uh, protože vlastně se předává ten byt, dostávají klíče, sepisují se energie. Samozřejmě tam ještě předtím musí proběhnout to, jestli budou si energie platit sami nájemníci nebo majitel, ale to se, uh, to se píše Co v nájemní smlouvě. Co doporučuješ? Uh, hele, já ti ani v podstatě nevím, protože uh, radši asi, aby to měl ten majitel já, majitel. majitel, na sebe ty energie no, protože když ten nájemce nebude platit tak mu odpojou. no přesně tak, odpojí to, ale hlavně odmotují třeba i ten elektroměr a plynoměr a to už je taky docela potom zásad. no jako 4,5 5-6 tisíc na připojení no a hlavně potom to trvá, takže než znovu pronajmeš ten byt, tak to tam například musíš nechat namontovat jo. takže uh, v podstatě radši uh, vyšší zálohy v prvním tom roce, aby jsme věděli, jak ty lidi, kolik spotřebují vody, hmm, topení a tak dále, elektřiny, ale mít to na sebe. Protože máš tu jistotu, že ti tam neodpojí elektřinu. A ty, pokud se s těmahle lidima rozloučíš, tak můžeš znovu hnedka pronajímat. Jo, ale je já to bych nachažil. to mít teda na sebe a myslel jsem teda, že to je jako lepší, Hej, to mít. mám 90% na sebe majitelů, kteří Fakt, to mají jo? na sebe. Mhm. Čiže, tak to jsem bez zrušení. Já jsem se právě myslel, že jako, to je právě jako jedna desetina, který ne, to mají na sobě a 90% to právě. Jako... Jo, ale na ty nevím, nájmy. jaký mají zkušenosti jiní makléři, ale tak moji. Tak moji... já jsem těch nájmů moc v životě jo. jako nezrealizoval, ale i co já jsem všude bydlel po nájmech, tak to vždycky bylo psané mm -hmm. na mě až na jeden byt. Až na jeden byt. Jo. Takže vlastně dojde k tomu předání, se píšeme ty stavy konečný, aby ty lidi věděli samozřejmě od čeho, kdy budou platit. Mm -hmm. uh, a pak už jim jenom přeju, a se jim tam líbí tam vydrží a tak. Ale teda bohužel musím říct, pokud byste u mě hledali nájem, tak já mám specifikum, že opravdu 90% mých nájemníků se do roka bere a čekají rodinu, takže pozor na to, běžte do toho, jenom když ty, to myslíte ty, ty, vážně. Ty rozdáváš prostě plodnost. Já rozdávám plodnost a pak mě chodí třeba uprostřed noci sms s fotečkama z porodnice, jako, což je naprosto no, úžasný já vlastně, a já super, za to hrozně děkuju. Jako, super. Fakt. Tak prosím tě, ještě teda poslední věc, o které bychom se tady mohli pobavit, tak je, jak je rozdíl mezi nájemem a podnájemem, výhody, nevýhody nájmu, podnájmu, mm -hmm. nějaké berličky a různé uh, prostě berličky. fligníčky v tomto, <laughs> takže se bys to mohla uh, rozebrat. Tak podnájem je výhoda v tom, pokud ten majitel si není jistý a nechce mít ty starosti s tím nájemníkem, bojí se, že by ho nemohl vystěhovat a tak dále, tak, tak v podstatě to udělá formu pro nájmu. No, pod nájmu. E, to znamená, že nájme, nebo jeho nájemcem je někdo z rodiny, nebo někdo z jeho známých a, a ten ti, ti nadále mm -hmm. vlastně pronajímají, protože pronájem vlastně končí e, ukončením nájemní smlouvy. Mm -hmm. To znamená, jestliže já bych ukončila e, sestře nájem, okamžitě... Podnájem končí ukončením nájemní smlouvy, to znamená, že když to... E, přes někoho podnajmete, tak vlastně můžete kdykoliv Přesně tak. zrušit. Ten člověk se nechová tak, jak byste chtěli, nedělá to neplatí. Prostě ukončíte nájemní smlouvu a ten člověk musí odejít bez jakýchkoliv náhrad, všeho. Čili to bez je diskuza. taková právní fligna, pro to, jak mít uděláno vlastně neprůstřelnou uh, smlouvu uh, s tím, že to uděláte přes tu podnájemní no, smlouvu pak máte a a, vy se. absolutní, absolutní právo jako majitel nemovitosti. Přesně tak, protože nájem vlastně vzniká na základě nájemní smlouvy, která se řídí ob, uh, občanským zákonníkem, takže tam už vyplývají z toho práva a povinnosti. Vaše práva jsou ale jako... Uh, Teďka mluvím za nájemce. Nájemce má právo mít tam trvalé, trvalý pobyt, nemůže se to zákona, nikdo zakázat, přesně zákona. tak. Může mít zvířátko, může být kuřák, i když je to napsané v nájemní smlouvě, je to neplatný. Jo. Tak. Takže máte tak. z zákona na to. Proto tohle je dobré na, na začátku si dát pozor na výběr toho nájemníka, protože uh, v podstatě ten občanský zákonník tak je nad uh, tím, co vy máte. Uh, napsaný v té nájemní takže můžete tam mít napsaný, jo, ať teda jako nekouří a, hmm. a, a nemá, já nevím, ty, ty pejsky a tak dále a neudělá se tam to trvalé bydliště, ale když on tohle to nesplní, tak on to, no nic neporušil. Přesně tak. Vy mu akorát nemusíte prodloužit, pokud máte na dobu určitou. Pokud je na dobu neurčitou, on si pořídí pejska, nic s tím nedá dělat. Tak. to teda upřímně. Je to jo? Tak. Takže je to, je to tak. tak. U toho podnájmu tam nemůže mít trvalé bydliště, pokud vy s tím nesouhlasíte. Nemůžete kouřit, nemůžete mít zvířátka, pokud prostě ten nájemce, který vám to pronajal, s tím nesouhlasí. Tam nejste krytí žádný, žádným zákonem, tam je jenom vůle prostě toho nájemníka, který vám to podnajímá dále. Takže... Tam, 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 se pak stává ten majitel ty nemovitosti, ten pán všeho, ten pán ty nemovitosti. Ty... <laughs> God Almighty. Přesně tak, ale mimochodem podnájem je i u bytových družstev, protože tam vlastně nájemníkem je člověk, který tam... Jsem se chtěl dostat, tak jsem rád, že se tam posunula. Který tam vlastně bydlí a je členem bytového družstva, tak sám není majitelem. Tak. Takže on už je v nájmu a pokud chce svůj byt pronajímat, tak už je to podnájemní smlouva. Jo. V tomto případě bych si dala pozor na to, jestli to bytové družstvo to vůbec umožňuje. Přesně, to jsem ještě přesně Protože no. vy si můžete podepsat někomu dáte peníze a tady chci bydlet a zjistíte, že prostě za dva dny mizíte, protože tak a, bytové družstvo to neumožňuje. A vy i jako kupující nemovitosti, pokud chcete koupit byt v družstvím vlastnici, ve kterém nechcete bydlet a kupujete ho na investici, tak vždycky se musíte podívat do stanov hmm. družstva. A uh, zjistit, jestli vlastně uh, vám uh, máte právo na to ten byt. Pronajímat. Mm -hmm. To je v těch stanovách. podnajímat se. Takže, podnajímat, Takže tohle je důležité no, si no. zjistit. Když už teda jako si chcete, je to družstevní byt, tak si to zjistěte, podívejte se na stránky toho družstva, jestli je to vůbec možný, ať nenaletíte jako nájemce. A vy, kteří to kupujete na investici, jak říkal Tomík, tak pozor, ať, ať nekupujete zbytečně byt, který pak nemůžete pak pronajímat. A v extrémním případě, pokud vy to pronajmete někomu fakt jako brutálně problémovýmu. Uh, tak i když ve stanovách toho družstva není napsané, že to nemůžete dál podnajímat, tak kdykoliv to družstvo může udělat schůzi a může změnit ty stanovy toho družstva. Jenom kvůli vám. Je to je. tak? No, je to tak, a já jsem se bohužel teda setkala i s tím, že tam měli, že třeba to může pronajímat, ale ne uh, cizinci. To je, ani, ani slova, to je, legální. ani, no, no, To nesměl okay. prostě tam jít do, pro, do podnájmu. Prostě stanovy jsou A nebo stanovy. že se to nemůže pronajmout firmě, to, to bývá teda. No, takže, no, to bývá. takže pozor, u těch družstevních bytů opravdu s těma nájmama je to trošku komplikovanější. Prověřit. Tak Bohdanko, máš tomu ještě něco? Já myslím, že jsme vyčerpali úplně všechno. Bylo I když to... všechno to nebude nikdy, ale ale snad snad to, co je podstatný. No bylo to naprosto vyčerpávající. Děkuji za tvůj čas. Takže dneska jsme si tady uh, povídali s paní Bohdanou Polgárovou. Kdyby vás zajímalo cokoliv dalšího, co se týká pronájmu, protože opravdu tady jsme se kroužili jenom uh, na nějaký špičce ledovce. To téma je hodně komplikovaný, zavolejte, napište klidně Bohdance, má s ním bohatý zkušenosti a nebojte se se zeptat, ať neuděláte nějakou blbost. Přesně tak, budu se na vás těšit a tobě děkuji za pozvání. Tak mějte se krásně a Mějde na se. příštím podcastu. Na čau, slédnou. čau.